Chceš kafe nebo něco sladkého? Ne, děkuju. Kristýna Hantko, Plíšková. Vítejte u dalšího dílu show Z jiného úhlu. Dnešním hostem je tenistka Kristýna Plíšková, která momentálně žije v Holandsku. No a abychom neoddalovali termín natáčení, nenapadlo nás nic jednoduššího, než za Kristýnou vyrazit přímo do Rotterdamu a zeptat se jí, jak se má. Akce. Teda to byla cesta. Jak se máš? Dobře. Top. Tak jo, máme to. Už dobrý? Co? Musím říct, že máte to tady fakt moc hezký. To teda máme. Jak jsi na tom s holandštinou? Domluvíš se? Zatím ještě ani slovo. A pořád platí, že se tenhle rok chceš vrátit zpátky k tenisu? To si píš. Tak jdeme na to. Tak tenis byl pro mě vždycky jediná varianta, takže tam nikdy nebylo nic jiného a jsem ráda za to, že se to splnilo a mohla jsem se tím živit. Největší úspěch v kariéře pro mě asi celkově bylo to 35. místo, kterého jsem dosáhla a myslím si, že ta kariéra byla celkově úspěšná, takže ale tohle asi nejvíc. Tak po konci kariéry jsem ještě nepřemýšlela, co bych dělala, ale samozřejmě celý život dělám tenis, takže bych asi ráda zůstala u tenisu. By vypadala nějak takhle, tady to sluší. Jseš blbej. To je Kája. Potom to bude ve sportovním a vyhneme to posouvat si přirozeně a to. A jít do toho naplno, aby to bylo fakt reálný. Tak já se jenom trochu protáhnu. A můžu zkusit servis? Ano, přejete si? Máme všechno, díky. No tak první profesionální výplata byla tuším nějakých asi $15, takže za to jsem si podle mě nekoupila vůbec nic. O investicích se radím vždycky s partnerem, protože tomu rozumí a já moc ne, takže v tom následuju, co mi řekne. Nejdražší věc, co jsem si kdy koupila, to bude určitě byt. Moje vysněná nemovitost by byla určitě nějaký letovisko někde v Itálii nebo ve Španělsku. Máme dofoceno, ale ještě nemáme hotovo. Přichází na řadu naše oblíbená challenge. Co je nejdůležitější úder v tenise? Servis. Přejete si? Tvým úkolem bude servírovat s čímkoliv, co ti dáme do ruky a pokud s alespoň jedním předmětem uděláš chybu, budeš muset na svoje sociální sítě nahrát jedno video, který pak spolu následně natočíme. Bereš to? Ano. Ze sociálních sítí nejvíce používám Instagram. Nejvíce sleduji příspěvky o modě. Spolupráce na Instagram přijímám podle toho, jestli se to ke mně hodí, jestli se mi to líbí a samozřejmě záleží taky na ceně, pohybuje se to v desítkách tisíc. Nejčastěji používám emoji srdíčka. Lupovaj se to tam dát, to nejde tyhle. Těžký. A zlomila jsem jí. Opět se nám podařilo vyzrát nad našimi ambasadory. Co přesně si musela Kristýna Plíšková umístit na svoje sociální sítě, se dozvíte na kanálu BI.cz. To je pro dnešek už úplně všechno. V příští epizodě se na vás těší hráč pražské Slávie, útočník Stanislav Tecl. To je za natáčení.
A co mám říct? To je každý záběr jiný počasí. To je nepříjemný. To na videu, to už se nesmaže. To jo, to je blbý takhle. To jestli někdo uvidí, mě zapíchne. Káva jedna. Bereš to? Ne. Ano, přejete si? Ano, přejete si? Ano, přejete si? Já už pro něco dojdu, ty vole asi. Ano, přejete si?